Desítky studentů Hradecké obchodní akademie se reálně zapojili do stěhování školy, která se už několik týdnů přesouvá do nově zrekonstruovaného ústavu hluchoněmých, a to na Pospíšilově třídě v Hradci Králové. Z objektů v Hradeckých Lipkách a také ze stěžer se převážely lavice, židle, knihy a další školní pomůcky. Opravený objekt dýchá novotou. Mně se tady strašně líbí, jsem ráda, že jsem mohla být u toho, když ho předělávali. Mohla jsem se podívat někam, kam se už jako dlouho zase nikdo nepodívá. Vím, co je ve zdech, vím, co je pod podlahama, co je pod stropem nebo nad stropem. Znám třeba půdu, to málo kdo. A myslím si, že ta budova tím, že se sem vrací škola, že se sem vrací děti, takže se k ní zase vrací takový ten dobrý duch a že sem přinesem nějakou radost, že to prostě bude dobře využitý tady. A my se vlastně sloučíme ze dvou budov, ze stěžer a z Hradce z Lipek. No a tak pro školu je to úžasná příležitost pracovat na jednom, znát se všichni, pracovat na jednom místě. A tady se můžete podívat, jak vypadal objekt dubnu 2015. Takhle například vypadalo místo pro tělocvičnu a tohle už je finální podoba. Nejhonosnějším místem je aula s freskami ve druhém patře budovy. Opravy změnily tuto kulturní památku chráněnou státem k nepoznání. Celková částka se vyšplhala na částku 97 milionů korun, včetně DPH, myslím tím i interiéry, které jsme museli řešit, co by součást. Tam ta dotace byla zhruba kolem 50 milionů korun, ostatní hradil Královéhradecký kraj. Po stěhování školy zůstane volný objekt v Hradeckých Lipkách. Město Hradec Králové už s ním má svoje úmysly. Naším záměrem je, protože to je významná budova pro město, tak chceme tu budovu celou rekonstruovat, chceme udělat celkovou velkou rekonstrukci a chtěli bychom tu budovu využít pro potřeby škol, to znamená, chceme, naším záměrem je tam udělat Centrum polytechnického vzdělávání, to, co vlastně původně bylo míněno v těch vrbenských kasárnách. Stěhování školy bude probíhat ještě zhruba měsíc v plné kráse i s užíváním začne nová škola sloužit studentům i pedagogům po jarních prázdninách, tedy v únoru roku 2016.